asi 18. Pátek. Za 5 minut 9 hodin. Jsem se uvědomil. Musíme zastavit, ztratil jsem pádlo. Cože? No, má ho von. Prostě jsem se udělal, no. Trenky jsem si sice ještě nevyměnil. Ke škole, no. Prostě jsem se udělal. A to nikdo nebyl nahej. Nevím, jak se to mohlo stát. Každopádně jsem mi to stal na veřejnosti poprvé. Doufám, že se to nebude opakovat. Strašně se omlouvám a doufám. Ale se vidíme, komuza. Ahoj. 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 Tome, teď to odpíchnem. Ještě, 3, 4. 3, 4.
skoro. Neboj, mám to natočený. Ty šurák. To smrdí. Co smrdí? Ale mám to natočený. Já nemám ramuru ve očích, do prdele. Proč jsi mi pýval tam, vole? A neboj, má to natočený. To je super. Tak a letos to máme bez práce. Tak, Darča spokojená? Jo. Tak co to má, jaký to je? Dobrý? Dobrý. Tak, my jsme s Davídkem na dietě, viď? A co Kačka na to říká? Tak to je super. Takže ahoj, jedeme, nebo plujeme druhý den. Dnes máme krásně. Užíváme si to. Nejsme tak nervózní jako minulý rok. Tady jsme. Minulý rok jsme byli protivní, protože jsme museli skládat stán. Co ty kondome? Co ty kondome? Ty vole, srovnejte to! Ej, nemáme sud! Sud! Do prdela! Popele! Nepadnu! Musíme ještě dospět, že jo? No, on k nám dopluje. Jo? Jo. No, pokuje, nepokuje. The sky, we are heroes.
been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Dobrý den, jednu klobásu. To je všechno. Díky.